Pan Odvárka je tady, tak je to dobrý. A teď se podíváme tady, co se dělo. Prosím vás, tak tohle máme taky z Facebooku. Tvůrci pořadu Show Jana Krause nedodali kopii včas. Může za to opět pochybení leteckých dispečerů. Tohle je taky dobrý. Čekání na pracovní pohovor a tenhle říká, přežil koncentrační tábor. Tak to jsme v prdeli. Brady vzhůru! Taky dobrý. Film pro tento večer, Velké nesnáze v Malé Číně. Prosím vás, tohle je kolega Tomáš Kraus, ten napsal, já se všem strašně omlouvám, ale já jsem fakt nevěděl, že to je jediná kopie. Můžeme dělat, že se to nestalo, zhasneme, já to vrátím tam, kde jsem si to půjčil, jo, fakt. A drží Show Jana Krause, no. Tohle se chystá. Dovolte mi doufat, že na Barandově, ale... A máte díl s Bradym a mohla bych ho vidět. Tak, ještě něco? Jo, tady, my jenom doufáme, že pana Bradyho nepozvali do zítřejšího AZ kvízu, protože kdyby se ztratil i ten... Tohle jsme dostali exkluzivně fotku den po vyznamenání. Tady někdo vytvořil CSL, Centrální svědomí lidstva, a tam je ta fotka tady z těch pozdravů ke státnímu svátku z toho našeho vypečeného dílu. A to je všechno, tak, to by bylo všechno.